Ahoj, ahoj, dámy a pánové. Tak už po čtvrté vás vítám u překvapivě jednoho z nejsledovanějších sérií momentálně na mém kanále. YouTube Tycoonu. Tak jo, takže máme tady nové možnosti? Nemáme ještě. Nemáme nové možnosti, ale koukal jsem a videa jsou čím dál tím delší. Máme ale možnost natáčet toho víc, co si pamatuju, včetně toho, že vlogy momentálně jedou. Ano, dnes jsem hrál Tube Tycoon. Tube Tycoon na smrt o 100 000 korun. Začneme hezky zostra. Tak. Co dál tu máme? Poslední epizodu teď natáčet nebudeme. Co tu máme dát? 97%, udivující kámen, apotropajském parku, pro boha. Ne, budeme natáčet o udivujícím kameni. Můj kámen udiví svět. A bude to samozřejmě, bude to šokující. Přesně tak. Přesně tak, to bude šokující. Tak máme, dobře. Můj tak je nejlepší ze všech. Hashtag Big PP. Jistě. Protože máme ženu, ta musí natočit video s hashtagem Big PP. Je to jasný. Je to prostě daný. To už jinak nejde udělat. O, můj lahodný jednorožec. Přijídla z jednorožce na světě. Natočíme. Tak, to by mělo být pro dnešek všechno, navíc nebudeme mít energii. Jak koukám, tak zhlédnutí a peňážky nám chodí, což je fajné. O, guava juice se líbí naše video. 4000 odběratelů, můžeš natáčet více herních sérií najednou a máme možnost natáčet single playerovky. Nice, yes. Here we are. Toto už umíme a toto se teprve naučíme. Potřebujeme 8400, vidím dobře, 8400. 40k, pak 530k, no to nás ještě čeká spousta práce. Každopádně zhlédnutí nám jdou nahoru. Což je překvapivě i to samé, co se děje s naším kanálem. Kde je ten dislike, já nemám tušení, kde je. Jedno z nejlepších videí, jaký jsem v poslední době viděla. Děkuji, jsem tu velký fanda, děkuji. Děkuji všem, děkuji mnohokrát, děkuji. Co náš kanál vypadá momentálně takto? Sledovanost 259 000, 42 000, to bych jednou chtěl mít. Jdeme se teda vyspat. Jo, podívejte se, už vyděláváme solidní love. Jo, můžeme natáčet více her najednou, takže si můžeme koupit nějakou single playerovku. Papers, please, za 120. OK. Assassin's Creed za 130, kolik máme? 110 Pokémon. Super Meat Boye. Hej, dáme Super Meat Boye. Moje maso na cestách třeba. A zase budeme mít udivující. Kde, jestli to tam, jo, vyjde to, super. Já ještě tam mám blbě, to má být cestách. Ty vole, já neumím ani psát. Takže máme Super Meat Boye. Nakočíme poslední epizodu s Floppy Birda. Naše flopina už víc ptáků nesnese. Natočíme denní vlog. Já jsem koukal na oblohu, OK. Obloha zalitá krví v Japonsku třeba. Hashtag Logan. Všichni víte určitě. Logan Paul. Pravý denní vloger, 30 daily vlogů za sebou, nice. OK, vážný párek, mudrý drak. Safira, pokud nevíte, kde je Safira, tak doporučuji se kouknout nebo si přečíst Eragona. V Robloxu, ano, to teďka táhne.
Saphira žije v Robloxu, ještě lepší. A dáme k tomu hashtag Eragon. Jej. Nice. Co se týče financí, tak finančně se nám daří dobře, i když jsme utratili lováky, tak se nám docela daří. Super Meat Boy docela OK, Flappy Bird, no dejme tomu, nevypadá to tak nejhůř, komentáře přibývají, stejně tak jako na tomto videu, doufám aspoň. Dneska bych chtěl určitě dát aspoň těch 8400 odběratelům, uvidíme jak dlouho, jak se mi podaří, každopádně teda obloha zalitá krví v Japonsku, Steelike, nice, ale má 174 lajků, Steelike má 174 lajků, pěkný. To je likeception. Ach jo, ale já se tady v tomhle tam vždycky tak krásně vyřádím, mě tahle hra fakt baví. 3999, 4400. Jo, aha, ono se to platí ještě na začátku dalšího dne. OK, proto jsme měli dost peněz. Vezmeme druhou tu. Natočit hru dnešní výprodej, nepotřebujeme výprodej, protože si koupíme Papers, Please. Moje dokumenty. Ne, lepší. Neumím nic v této hře s dokumenty. Nice. Další video bude denní vlog. Dneska jsem se skryl v krabici. Krabice velikosti TARDIS. Hashtag šílené. Rozhodně šílené, nebo hvězdičky šílené. Šílené to rozhodně bylo. Natočíme teda Super Meat Boye. Moje sadomaso, ještě lepší. Moje sadomaso pořád žije. Neuvěřitelný. Hell yeah, vyšlo to krásně na písmenko. A natočíme si tady zlatý kolotoč. Tento kolotoč vám dá zlato. Hashtag bláznivé. Boha, ale hashtag, já říkám hashtag, ale to není hashtag samozřejmě. Tak jo, uvidíme co Papers, Please, ale určitě to potáhne, protože to je nová série a nové série vždycky táhnou. Toho jsem si všiml, že prostě nové série vždycky potřeba dojít, dokavať táhnou. Samozřejmě tady Saphira v Robloxu má větší sledovanost, teda ale menší výdělky, což taky je důležitý pro nás momentálně, protože za chvilku by z nás zase byli bezdomovci. Ale ty lováčky z toho pomalu jako přicházejí čím dál tím větší. Počet odběratelů roste, zhlédnutí jsou pěkný, když se pojáme na kanál, tak nejlepší, zabil jsem člověka v kostýmu, tento koltoč zabíjí luparou, no jasně. Nejlepší jídla z jednorožce, to je ale teďka video, nedávné. Okej. Oh, můj bože, tento koltoč vám dá zlato, je momentálně nejsledovanější video na mém kanále. O můj bože, děkuji, že miluješ mé videa, úžasné video, miluju to, celou věčnost, no jasně, proč jsem o tobě neslyšel dřív, no protože jsi hluchej. A je jednoduchý, ne? Hluchý lidi neslyší. Borderlands 2 je ve slevě, 3700 odběratelů, to je můj cíl opravdu pro dnešek, alespoň na těch 8400 se dostat, jenom se podívám. Milníky, 8400 pak 15000. OK, 8400, pak 15000. A co tady? Tady toto je za 8400 a toto je za 40000. Takže těch 15000 je pak OK. Dobře. Máme nový den, takže můžeme další denní vlog. Tato kobliha zničí celou policii. Hashtag Check. Nice. Aspoň vlčka jsme tam dostali, když už nic jinýho. Natočíme. O můj bože. Dobře. Co jsem nechtěl takhle. Toto maso vás zabije za 10 sekund.
natočíme další maso a teď si vezmeme vzrušujícího draka. Super. Můj drak mě vzrušil. Hvězdička nevhodné. OK, no tohle se mě actually přivedl jeden z vás, myslím, že to byl legendary, že by tam mohlo být i nevhodné. Ale ono by to actually mohlo fungovat. O můj bože, Marvexovi se líbilo moje video. Natáčím znovu, není energie. Dobře. Finnpire, Austrálie. Ale divím se, že tady je i Marvex. To jsem nečekal. OK, publikováno, přesto 7000. Málo energie, no tak spíme. Myslíte, že vyděláváme dost. Můžeme natočit znovu toho draka? Nemůžeme. Ach jo, musí se asvěřit, jo, dobře, epické letadlo. Letadlo epické, tak, že by, jo, mně se tam občas pletou nějaký písmenka, se dalo krájet. Nice baby. O můj bože, dnes jsem hrál na kytaru. Dnes hrála kytara na mě, hvězdička, ohromující hvězdička. Dneska na mě bude hrát kytara, přesně tak. Dobře. Přišel jsem o své dokumenty a toto se stalo. Dobře, přišel jsem o dokumenty, tam nechám teda. A toto se stalo. Super, vyšlo to. Pěkný. Kanál, toto maso vás zabije za 10 sekund, super meat boy. Papers please, teď zase prostě mě utáhnou hry. Co mám vlastně na kanále teďka nejvíc? Oblíbená kategorie videa, OK. Co daily vlog? OK. Dnes se vyprávěl, co všichni dělají. Oh můj bože, wanted papír. Já už jsem natočil, aha, já přestávám stíhat sledovat, co jsem udělal a co ne. Jo, vlastně jo, kytara hrála na mě, to je ono. OK, peňážky z toho jdou pěkně. Počkat, těch komentářů tady je nějak hodně, ne? Tohle z toho video bude dobrý. Tyhle papers, please, ty vole, papers, please. Please, o můj bože. Pokračování jistě, někdo je tady originální, jasně natáčet Papers, Please je velmi originální, hrozně moc tě miluju, tak přijďte, jako já nemám problém s tím, abychom spolu někam jako zašli. O můj bože, další zájem 100%, no to je něco, asi jsme momentálně docela trendy youtuber. Asi jo? Další masovitá porce masa přichází. OK, máme další masovitou porci a můžeme jít potom spát. Actually, to možná udělám i teď. Mně se docela chce spát. Ne, samozřejmě vtipkuju, nebojte se. Tady nekončíme, tady jedeme dál. Dneska nezastavujeme, máme zpoždění. Podívejte se na to, teď momentálně táhnou ty Let's Play je víc než to. Oh, Tivolt, nice job. 96 máme plus, pěkný, plus 57, minus 7, plus 50, pěkný, pak pěkný. Morio je ve slevě, nepotřebujeme Moria, já mám z toho noční moru. 100k a budeme moc natáčet až 3 série zároveň, ty vole, mě na to stačilo kolik, mě na to stačilo 5 odběratelů. Oh shit. Falešné dokumenty mě dostali do vězení. Nice. Ronaldinho, dámy a pánové, bez nás nový Ronaldinho. Dnes jsem poslal někomu Valentínku, OK.
valentínsky prank na bratra a sestru. A budeme tady mít trošku incest. Budeme tady mít trošku incest. Teda nikdo ho neuvidí, ale budeme o něm všichni vědět. O můj bože, pohledný zajíc. Nejpohlednější zajíci světa. A označíme chili. Nice, chili. A tímto zdravím Chiliho, doufám, že se koukáš a že se ti video líbí. Už jsme se dlouho nebavili, chtělo by to něco změnit na tom, že jo. A a co ještě, na tom není zájem? Na to je zájem, OK. Můj flak masa je neuvěřitelný. A víte, co vždycky prodává? Sex a drogy. A taky rock'n'roll, že jo, ten taky prodává docela dost. Přišel jsem o dokumenty a toto se stalo, nice. Ty jo, už máme více jak 8000 zhlédnutí na videích. Tady, 83. Wow, jako, ty vole, my jedeme. Děláš bohulibou práci, no tak to určitě ne. Jestli se díváš v roce 2069, tak dlouho asi YouTube nevydrží. Dnešek stál za prd, ale tvoje video mi spravilo náladu, děkuji. Video nebude možné zpeněžnit. OK, flak masa. No, i když od není, to není špatný video. Jak to, že není zpeněžněný? Hej, já chci svoje peňážky. 2,3 tisíce odběratelů. To je ještě dost práce, ale teď to roste celkem hezky. Jako, musím říct, celkem hezky. Celkem hezky. O, dnes jsem ohlil mé mazlíčky, to je 100% clickbait. Naopak, moji mazlíčci mě oholili do hola. Dáme hashtag úžas. To se tam totiž víc nevejde, jo, možná by tam mohlo být úžasné, ale tak, ale jako nebudeme to zase přehánět, jo, nejsme zase až tak clickbaitový, teda jako jsme, ale já už jsem tady četl, dnes jsem vlezl do mého zadku, ale to se asi nestalo. Běžný vlog, OK. Úctyhodný salát. Ochutné péro. Ježiši. Ochutnala jsem nejlepší péro. OK, to vůbec jako nezní. Hashtag GoGirl. OK. To vůbec jako nebude nic napovídat. Tohle, jak někdo napsal, tohle je taková kravina, ale je to tak strašně zábavný. Tak strašně zábavná kravina. Ty vole. Ale to nějak často říkám ty vole, ne? OK. Masovité dobrodružství 2.0. Skvělé, prostě. Prostě skvělé. O, zase nejde zpeněžnit. Nejlepší péro, Go Girl, nejde zpeněžnit. To si snad děláte srandu. A ještě to se skritizované minus 43 odběru. Chybové hlášení, no tak to znova. To video, ale zase nebudu mít energii, že jo? Okej. Špatně nahrané, nahráváš ho znovu, ale neubralo nám to energii. Mohl jsem vymyslet lepší název, no to jsem mohl, samozřejmě. Vždycky jsem mohl vymyslet lepší název, ale... Ach jo. Dokumentární film o dokumentech. Crazy to bude. Potřebujeme peníze, potřebujeme peňažky v tom otočit, dneska máme akorát 15. Oproti tady 17, 2 po sobě, tak to prostě je slabý. A začínají se objevovat chybičky, no. Ne, každý je dokonalý, já teda vůbec nejsem a moje ženská verze asi taky nebude.
Zajímavý, že mě tady zmizelo to logo, co mám tady na Steamu. Je divný. Předtím tam bylo. A oh, můj bože, Heroes of Might and Magic 3. A, oh, OK. Znám přátel, 5500, OK. 5-6, to je vždycky za předchozí den, aha. OK. Co, milníky? 8415, 40, 100k, 430, 1 milion, 10 milionů. OK. Takže, jo, super, dnes jsem posekal trávník, OK. Tento trávník mě málem připravil o nohu. Nice, tento trávník málem připravil o nohu, přesně tak. Přesně tak, daily vlog, pojďme. Chtěl chutný zajít, zděšený kámen, obrovský pozoun. Největší pozoun světa. Hvězdička neuvěřitelné. Hvězdička, jej. Pojďme natočit nějakou hru. Jej, tady není žádný zájem. Tak tady dokud je zájem, natočíme poslední epizodu. Super beef boy. Ten musí být nabífovaný as fuck. O, pohledný zajíc, modrý pomeranč. Roztomilý párek. Nejroztomilejší párek, co existuje. Ještě nemáme, ale tak můžeme nechat malým. Existuje. OK, uvidíme, co ten na ten párek kdo řekne. Tento trávník mě málem připravil o nohu, no jako pěkný, ale ta sledovanost, teď tady už máme 8000 videa, je slabá. Zas chybavé video. Nahráváš znovu, ale o energii mě to, někdy mě to o energii připraví nebo ne? Ne, připraví, dobrý. 82, krásný, dobrá práce, děkuju, hele, samý chyby. Čau Pokovi. Ty vole, na Kovyho tady, jo? Na Kovyho. OK, tady taky chyba při nahrání, ty vole, jak chyb se objevuje, čím dál tím víc. No ale nám to nevadí, máme 5800 odběratelů, jestli dobře koukám. Možná koukám blbě, ne, 5800 koukám dobře. Co? Tady 58, tak natočíme poslední epizodu dokumentu. Natočíme novou, máme peníze, máme peňážky, takže můžeme natočit něco novýho. Ale za 78. To beru. Na slot 1. Akorát jsem to měl pojmenovat, sakra. Sicilský hrách, OK. Genetika je věda. Hashtag nebo hvězdička nejneobhospodařovatelněj. Nebo dáme jenom genetika. A necháme to jako nější my. Nejdelší, jedno z nejdelších českých slov, nejneobhospodařovatelnějšími. Ono jsou i delší, ale nejneobhospodařovatelnějšími. Je jako je i delší, jo, ale prostě hádejte co. I don't even care. Dnes jsem tančil celou noc. Vlkodlak tančí za úplňku. Hashtag hvězdička, neuvěřitelné. Já furt říkám hashtag. Už mě to začíná štvát. Natočit video. A natočit hru. No toto ještě nemůžu. Co ještě ve slevě a na co mám love? 20. Pokémon, OK. Aha, musím nejdřív spát. To je hrozný, hra vám říká, že musíte spát. Ale na to, že Papers, Please jako nemělo už mít nějakou sledovanost, tak relativně dobrý. A i penízky jsou z toho pěkný.
Assassin's Creed taky úplně jako neurazilo, i když na ní nenadchlo. Chyba během videa, během publikování, nahrávání na serveru spadlo, nahráváš znovu? Jasný. Tak tohle mě dostalo, děkuji, okouzlující video. Přestaň na YouTube video dělat odpad. Já nedělám odpad, odpad dělá mě. Vidět Dabrovsky se líbilo moje video, další Polák. Nemám tělo, jak jsem se sem dostal, no to mi řekni ty. Ten moment, když si myslíš, že jsi viděl to nejlepší video na internetu, děkuju. Děkuju. Děkuji mnohokrát. Děkuji, děkuji. Counter-Strike je v akci, ale to je multiplayerovka. To je multiplayerovka a to se, tomu se teprve musím dostat. Ale je to i Hearthstone. Hearthstone za stovku. To by odpovídalo, i když ta cena je samozřejmě by měla být nižší. World of Tanks tu je. World of Warcraft tu je. Warcraft za 2.6? Ty vole. Jdeme na toho Pokémona, ne? O můj bože, on je tu Tube Tycoon. Zahrajem si Tube Tycoon v Tube Tycoonu. Tento Tycoon je o tomto Tycoonu. Hashtag Tycoon. Nice. Ano, natočili jsme Tube Tycoon na Tube Tycoonu o Tube Tycoonu. Ježiši. O můj bože, dnes jsem se stal neviditelným. Nemůžete mě vidět. Muhahahaha. Ne, že by to někoho zajímalo. Okej. Okay. Háša šínem proti své vůli. Altair. Mohl jsem tam ještě připsat Ezio, ale víte co, zatím jenom Altaira. Tycoon, tycoonu, o tycoonu v tycoonu. To je pořádnej tycoonception. To je pořádný tycoonception, ty vole. Můj flag masa je neuvěřitelný, hashtag sex drogy, já jsem říkal, že sex drogy prodávají. A vidíte, nemůžete mě vidět, tak to taky prodává. To, že mě nemůžete vidět, to evidentně prodává dost. A když jsme zase ve videích, máme 5 z 12 schopností. Teda já mám víc neschopností než schopností, předpokládám, ale jako videa rostou, čísla rostou, já rostu, teda ne, momentálně nerostu, ale jako, ty vole, Tube Tycoon v Tube Tycoonu v Tube Tycoonu. já dělám, však jo, stáhněte si novou bezplatnou grafickou kartu a pojede jako nový, nice, stáhnout si grafiku. Good job, ty vole, good job. Battlefield. Oh, hello there, natočíme video o Zlatém parku. Tento achievement, achievement, tak, získal za párek. Hashtag, hashtag. Hashtag fizi. Hashtag fizi. OK. Já už přestávám být nápady o to, jak, na to, jak to pojmenovat. O můj bože, dnes jsem stvořil svůj vlastní jazyk. Je ze mě Tolkien šílený a pán prstenů. Nice. Nice. Dámy a pánové, je z nás Tolkien. Je z nás Tolkien, vytvořili jsme si vlastní jazyk. Toto... Pokud zkouknete toto video, umřete. Nice. Uvidíme, kolik lidí chce umřít. Teda, já bych určitě chtěl umřít. Minimálně sám se mě na to vždycky v Mafia Definitive Edition ptal, jestli
chci umřít, tak momentálně bych mu to rád splnil. Ty vole, 9000, jako máme 10000 video, to už je skoro jak v reálu, až na to, že těch počet odběratelů tady je momentálně tak o 6000, no dobře, o 5500 vyšší, než je to v reálu. O, další Polákovi se to líbilo, CTSG87 a ten Illuminát tam. Illuminátům se naše videa líbí, to je pozbudivé, já teda jednoho Illumináta naživo znám dokonce, teda možná. Pětkrát už se směl a pořád se směl, super. Až na to, že jsi umřel, pokud se koukáš na to video. A jo, ještě zůstat zhůru a natočíme tady. YouTuber znásilnil 80letou babičku. Chtěl jsem psát ve hře, ale na to by mi nevyšly písmenka. 40 znaků je trošku málo. 40 znaků je prostě málo. Jestli tohle video bude extrémně sledovaný, tak to bude znamenat, že budeme mít tohle video na úvodní stránce momentálně. Což se možná stane, spíš asi ne, ale bylo by to hrozně zajímavý. 7? No, 6, 7, ok. 11, 12, jako peňažky z toho máme pěkný, teď dokonce jako vyděláváme. Torchlight, ok. Torchlight, to je dobrý. Oh, yes. Nesem přilepil mince na chodník, tak to by byl zase sociální experiment, ne. Znásilnil jsem Jacksona a naučil se chill mě. Ne, tak jinak, znásilnil Jacksona a naučil ho moonwalk. Nice. Víte co, oplatí to Michaelu Jacksonovi jednou. Já vím, že je mrtvý, že už mu to nikdo neoplatí, ale chápeme se, ne? O můj bože. Letěli jsme na koberci Alibaba. Nice. Já nevím psát sice, ale Alibaba. Letěli jsme na koberci, nice. Natočíme ještě něco, yes. Zabil jsem Einsteina, pánové. Pokud neznáte, tak je to starý československý film a možná by se mohli vyplatit se na něj podívat. Hashtag sovák. Já nemím napsat ani hashtag. Tak. Jako věřím tomu, že video, kde youtuber znásilnil 80letou babičku, bude mít zhlédnutí, jo? Protože to má obsahuje důležitý názvy jako babička, youtuber a znásilnění. To jsou věci, které totiž lidi často vyhledávají. Ano, vyhledávají znásilnění, přesně tak. Právě jsem řekl totální kravinu, ale to neberte v potaz, prosím. Děkuji. A my tady zabijeme Einsteina, no. Nebo Einstein zabije nás. Tak dokavať to. Tady už není takový zájem jako tady. OK. Otravný pomeranč, nevím psát, je zpátky. Dáme si hashtag annoying. Napsal jsem to dobře, jo dobrý, asi jsem napsal dobře, nevím jestli tam jsou dvě jedno teďka momentálně. A už jsem momentálně docela to zmatený a měl bych jít nakoupit, ale momentálně místo toho radši spíš natáčím, protože pak pravděpodobně nebudu moc natáčet a já nevím teda, ale nevím co říkám vlastně. O můj bože, otravný pomeranč zpátky má takový zhlédnutí a Jelly Nizozemsko se líbilo moje video a přibylo mi 38 odběratelů. OK, s tím se dá žít. Pokémon GO je ve slevě, ale já nepotřebuji Pokémon GO. Kolik? Tube Tycoon. Tento Tycoon mi zabil život. A bude to opět šílené. Natočíme další daily vlog.
nesem přičet to použil dobře. Takže píšu textem písní hashtag 38 hashtag vlček jede. Něco takovýho. Tak natočíme tady. Zabil jsem sám sebe, když jsem zabil. Psa. Ani se mi to tam nevíde, nevíde, ty vole. Trvím pomeranče zpátky. Hojl je, 11 000. Udivující kapr, OK. Tento kapr udivil svět. Znáte jeho taje? Tam mělo být tajemství, ale vyšlo jenom taje, no. Já říkám, těch 40 znaků je strašně málo. Zvlášť na to psát prostě takové komentáře, jaké tam chci. 115 komentářů, wow. Děkuji. Je pravda? Je pravda, že si zasloužím alespoň milion odběratelů, proto každý z vás, kdo teď kouká na to video, klikne na tlačítko odběru a lajku. A když už jste u toho, můžete klidně dát zvoneček, ale zvoneček dávat nemusíte, já ho nikde nemám a stejně mi chodí upozornění. OK, píšu textem písní, evidentně funguje. Libový video 0 z 0, děkuju. A no, tady někdo píše taky textem písní, ty vole. Tento fakt funguje. Ono to fakt jako funguje. Tak jo, vyspíme se, vstaneme a půjdeme udělat posledních pár kroků na to, abychom se dostali na 8400. Dnes jsem vylezl na strom, OK. Neuvěřitelný výkon jsem akrobat roku. Přesně tak. Přesně tak, jsme akrobati roku, protože jsme vylezli na strom. Zabitého zabitým. A zase to bude šílené. Tuto hru zvládne jen 100%. Lidi, zkusíte? Tuto hru zvládne opravdu jenom 100% lidí, zkuste to, zkuste si ji zvládnout, prosím. Kokain do školy patří, hashtag prevence. Tak, ano, prevence toho, že lidi nebudou sjetí, přesně tak, protože kokain ten přece do školy patří, to jsme si ukázali už v kindergarten, že tam patří zbraně a drogy a všechno. A OK, 7200, nevím po kolika odběratelech to roste. O můj bože, tady ztratíme energii. Tady ztratíme energii, protože ji musíme natáčet znovu. Oh, yeah. Jednoho dne určitě překonáš i píu zemřího, děkuji. Hodně mě to pobavilo, to doufám. Málo orgie. Příliš malé orgie, musíme udělat větší. World of Goo. Nice. A potřebuji bychom víc energie, já nevím, kde teda se dá sehnat víc energie. Jestli tady někde za to je nějaký je víc energie, nebo jich budeme mít 8, já chci víc energie. To mám odemikací body, já potřebuji víc energie. Potřebuji víc než 8. A co tady? Tube by obchod, si budeme moc koupit, alespoň lepší vybavení potom. Tube Patreon, takže si budete moc koupit obsah navíc třeba, nebo tak multiplayer mod pro Minecraft. Q&A, OK. Nutno odemknout předchozí schopnosti, žádné. Tube by obchod, jasně, dobře. Dobře, milý bobře, potřebujeme ještě získat těch 1000 odběratelů, to ještě dneska musíme zvládnout, v tomhletom videu. Můj otec je můj syn a musí
umřít. Neptejte se mě, jak mě to napadlo. Prostě mě to napadlo. Základy karate pro debily. Já jsem Dobře, dáme. Jsem nejlepší. Nice. Natočíme. Oh shit. Poslední epizodu z Assassinu. Hašašinu. Natočíme. Tady je Tube Tycoon. Tento tycoon mě naučil, jak umřít. Opět to bude crazy. Nebo nebude. Bude. Napíšeme to takhle. Škoda, že u těch finálních dílů si nemůžete taky napsat svůj vlastní název. Můj otec je můj syn a musí umřít. To je dost šílené. Tak jo, zatím žádná chybička, což je dobrý. Hrozně moc miluji každý den. Díky, že mě každý den rozesměješ, to bych moc rád, ale nechceš se setkat? Bych tě mohl rozesmát i jako naživo, teda ne, že by se mi to povedlo, ale mohlo by se mi to podařit. Ale teďka trošku stagnuje, potřebujeme něco novýho. Brambora, ano, to potřebujeme. Potřebujeme bramboru. Sežeňte mi někdo bramboru, prosím. Ale když máme 7,5 tisíce odběratelů, abychom měli 5-6 tisíc zhlédnutí. Jako v reálu to tak může být. Ale nemuselo by. Okay. Další sleva na CS stop. Tak se pojďme zastavit. Kolik máme? Můžeme si... Ty vole, já možná koupím Half-Life 3. Dark Souls 2, Life is Strange za 200 páďo, není tak hrozný. Need for Speed, bych na speedu mohl jet. The Goat Simulator, aha. Super hot, no to nemám. Tohle nevím, co je Science, to nemám tušení, co je. World of Goo by bylo sice zajímavý, ale asi ne. Já vezmu Half-Life 3 asi. Žij svůj život, jako bys měl žít. Pokud nechápete, já taky ne, nevadí. Opět to bude crazy, máme tady dvě crazy po sobě. To bude v jedné... Jak to jenom říct, jedné škatulce. V jedné škatulce, ano. Denní video. Já jsem chodil oblečen jako Santa. OK. Satan Klaus útočí na děti. Bláznivé. Ano, na skvěl jsem napsal Satan Klaus a Klaus by měl být s velkým. Proč je to není s C-čkem, no tak to by vám mohlo dojít. Ať víte taky, o kom je řeč, že jo. Tak, co se týče tady, duhový koberec, asi jo. Dutohlávový koberec zdarma. Jako sociální experiment. Protože by se mi to tam nevešlo, takže já tam mám chybu. To nevadí. To nevadí, oni to stejně neumí. Tivolt, ten mi pořád přidává. Chyba během vytváření videa, museli jsme natočit znova. Ještě jsem počkal, Tivolt. No tak, potřebujeme už jenom nějakých necelých 600 odběratelů, ať můžu to video zapíchnout. Není tak hrozný, ne? No. Prosím. Smutně koukám. Teda momentálně asi moc smutně nekoukám. Co asi může být Portals? Jako může to být portál jako takový, ale to asi nebude, to by měl znít jinak. Asi, trošku. Fajn, denní video, denní vlog. Nesem Google sám sebe. Uha, ne.
Ne, Akinátor. To bych mimochodem mohl taky někdy zkusit znova, jestli mě uhádne Akinátor. Neuvěřitelné. Já vím, že to s googlením sebe nemá nic společného, ale Akinátor... Akinátor prostě to je top. To je top content, že jo? Napůl jsem zemřel. Žiju úplně. Nechápete? Já už taky ne, já už vůbec nic nechápu. Vezmeme si novou. Máme 135, za to si toho moc nekoupíme. Jako můžeme si koupit toho Pokémona. Jsem Pokémon v této šitře. Tak. Máme daily vlog, single playerovky 3. Přece jenom momentálně zase prostě u mě víc stáhnou ty gameplayová videa, no. Nebo let's playová. Jo, doufám, že to... Že mi zbyde energie. Jo, ok, v pohodě. Nic se nestalo, všechno v pohodě. 24, nice. Pecka, děkuji. Děkuji, Pando, i když jsi anorektička. Další video, které nejde zpeněžit. 104 odběratelů. Lidi, bacha. Po tom dalším videu možná už budeme mít dost odběratelů. Ne. Kdyby mě Hagazo neskritizoval, už bychom dneska měli. Natočíme video. Zase daily vlog. Dnes jsem vytvořil strašáka. Jsem strašák do zelí. Modní policie. Uvidíme, jestli jsme strašák do zelí. Každopádně si promluvíme o úžasném psovi. Vodopád je nejlepší dogo na světě. Nemáš za co, Vláďo. Nemáš fucking za co. Můj Pokémon mě znásilnil. Hrůzostrašné. Necháme to takhle. Takhle to necháme, dobrý. Teda dobrý, není, že pokud by vás znásilnil Pokémon, upřímně řečeno, to není vůbec dobré. Nejsem ani trochu naživu. Zabít. Tak jo, teď bychom měli dosáhnout teda na náš cílený úspěch pro dnešní díl. To je 8400 odběratelů. Určitě to minimálně půl hodiny videa bylo, takže... Sarazarovi se líbilo, proč není Salazar, proč je to Sarazar? Se líbilo naše video, máme bodík a můžeme si koupit tady! Město, Tubby. O můj bože, můžeme si koupit lepší vybavení. A software, to jsou nový. Internet. Postel. Teď spíme na gauči. Jacuzzi, jako máme výřivkovou postel, možnost. A kancelář? To je naše náš kancel, aha. My spíme v kanclu? Ty vole, my tu hrajeme na Dukloka. No, pojď, poslední videjko. 79. den. Nice. Takže se vyspíme. Máme 201. Overwatch, ok. A dámy a pánové, já si myslím, že to pro dnešní díl Tube Tycoonu bude stačit. Dosáhl jsem toho, čeho jsem chtěl dosáhnout. A vy jste se doufám bavili a budu se na vás těšit zase někdy příště, zatím se mějte a jako vždycky. Ahoj.